Mami, ale naozaj pustíme do toho lesa, prosím. Mimi, já počujem. Mimi. Stoj! Víš, jak dlouho tě tu hladám? Kde máš Andulku? Ztratila jsem. A už nepláč. Pohli, tam je! Vidíš, nevím, vyšlal jsem si. Darujem svetu, sveto imier, v tvare origami vláčika. Vačky mám plné vier, a na nič už nečakám. Čo chceme robiť? Ja neviem. Nechaj ho! A já jsem Romy.